To. Vem si to. Hej, a jak... Takže máš... Jo, mám. Má teda Počkej chvíli. A co? Pojď. Já ani nevím, co říkal, takže je to jedno. To byl Telvip, co? A jo, vlastně ty nezadával, jestli někoho zále. Jo, dal ho. Takže Ruda zadává. Ruda zadává. Odkud jedeš? Najbolestý rampičky. Odkud je? Takže Ruda jde na kombo a jde dát no food x up, takže z rampičky, takže jde na to. Aha, bez rampičky, no food x up, prej na fletu. To byla jenom půlka. Jo, to byla. Tak ještě jedno. Na zadání nejsou 2 pokusy. Jo. Co ty děláš? Já se dám dlouho. Ruda to dal na Mulligan a už teda nemá Mulligan, takže Vojta jde na to. Ruda už ztratil Mulligan. Tak dělej. Takže Vojta jde na to. Skoro. Já věděl, že to byla skoro. To nebylo asi. Nebo jo? Jo, Ruda to Vojtovi uznal, protože to dal stejně, takže já jdu na to. Kašlík. No food ne. No food ne. A x up. Neděláš bárko. Nechceš go up. Kámo, máš jenom 2 pokusy. Víš o tom? Víš o tom, že máš jenom vykurven 2 pokusy a ty už si všechny projebal. Takže ty máš S. To se vystřihne. Takže mám S. Já hraju teda na S, takže mám S. Takže jo, takže teď zadávám já a mám S a už mě štvete. Ne, tak já zadám Borko. Tak, to máš. Toť. Jak se to počítá? Pojď tady na to. Od půlky se to počítá. Od půlky. Celý. No. Dojde. Skoro. Celý. Tak je, no, od půlky do konce. Ty vole, já nemám ani normální. Takže Vojta to dal a Ruda jde na to. Jenom upozorňuji na můj palce. No, Nikdy se ho nedá. no, tak pojď. GG. Na to já mohl padnout. No, tak pojď. Takže ne, Ruda má, co už máš? Že Ruda má už SPO, dostal to O, takže a Vojta má, jo, ne, no, takže teď zadává teda Vojta, tak už to dokončí. Takže Vojta jde na zadání. Dal si nebo ne? On zadal dopadnout sem zadním kolečkem, takže do půlky té čtvrtý cíly zadal dopadnout, takže Ruda jde na to. Jde na to. A nedal to.
ještě druhý pokus. Máš ještě jeden pokus. Jo. Takže Ruda jde na druhý pokus. A nedal to, takže má S-P-O-R. Takže máš R-ko. Spor. Jo. Pojď. Na kameře to teda fakt nebylo. Jako doletěl, ale na té kameře. Reálně ta kamera se ti takhle baguje. Pojď, tu. Pojď, pom. Takže na kameře to nebylo a on to dal. Dáme to do půlky tady téhle čtvrtý tý sračky. Ty tvoje? Tohle už muselo být. Jo, bylo. Takže zadává Ruda. Zadávej. Ruda jde bárko, dá se možná vyřadit. Jo, po bárko. No já taky ne. Na flatu, jo. Skoro. Tak to, Ruda je GG, SPORT. Jo, aha, Ruda to zadal na nohu. Nebo co? No, na nohu. Já jsem ho vidíš takový dobrý. Ruda to zadal na nohu, takže my to jdem splnit, takže Vojta jde na to teda, jde na to bárko na nohu. Jako dopad to skoro jak ty. Tak to zkus ještě jednou, tak to zkus ještě trošku a Ruda ti to uzná. Kámo, jo. Jako dopad to skoro stejně, takže... Jako jo, uznám mu to. Tak já jdu teď. Kanči tak Ruda neřekl Bacha, Rudo, proč do toho furt? Síla! Co dělal? Jo. Splnil a zadávám. Takže já už nebudu na vás tak hodnej hoši a dám vám nějakou srandičku. Takže si to tu takhle připravíme a dáme si vypík. Tak hoši, pojďte točit. Někdo. Takže já jdu na to. Takže Vojta jde na to. Vojto, pojď na to. A Vojta to dal na nohu. A Rudo, tak pojď ty. Takže Vojta jde na druhý pokus. Tak pojď na to. To dáš. Pojď. Já ti věřím. A Vojta to odjíždí jako nic. Takže Ruda na to jede teda. A Ruda to dopad na nohu, to bys mohl i dát. Ruda jde na druhý pokus, pojď! Takže dal to na nohu, takže už má podtržítko. Takže Rudovi chybí, zbývá ti jedno, máš sport podtržítko, zbývá ti podtržítko a seš venku. Mám sport. No, Teď mám sport. no, Bez podtržítka. podtržítko už. Jo, já myslím, že jo. Takže teď jsem zadával já, takže zadává Vojta. Takže zadej. No. Vojta se tady připravuje nějakou rampičku a Ruda chce teda ještě zadat jednu věc, ale Vojta už ho chce přitom vyřadit. Takže Vojta jde na nějakou úlohu a sketchy, takže máš tam... Vojta si jde dát rýdu, protože dal sketchy, takže pojď na to. Takže Vojta to dal, takže Ruda jde na to.
dal na nohu, tak pojď, kámo, to dáš, ty na to máš. Tak pojď, to dáš. Tak pojď. Ale Ruda už vypadává. Vojta ho vyřadil, Mulligan už taky nemá. Takže GG Rudo. Takže teď seš náš kameraman. Takže Ruda už nás jde natáčet a teď zadávám teda já. Můžeš tu chodit na vazit na vstupu. Teď jdu. Chci Vojtovi něco zkusit. Počkejte. Mňam. Já už chci Vojtu vyřadit, takže hodíme si přes bedničku přelítnout jí celou a jdi do sponzora. Stejně tam nebude. Já tam natočím 10krát, aby si nestěžoval. Už má teda jdu a zadává. Tak pojď ty zmrdé. Přestaň to tam, kámo, Dobře, tak už to nebude. dáváš to tam na rovné části, kde jsou něco. Co zadáš? Mám rýmu. No, takže Vojta jde bedničku manuál a nedal to. Takže to mi se úplně seká kamera, když to děláš. Takže má takže já zadám, protože už chci Vojtu vyřadit, tak má, co má, vyjde, takže mu chybí Ačko. Já hecnu přes tu bedničku vypad. Ty vole, on jde hecovat, tak pojď. Já umím pískat, to je sračka. Tak já mám A. Odjíždím to. A Vojta už to zdává. Takže vítěz odjel vítězný trik. Takže čus!